Zdravím mé unikátní sněžné vločky a vítejte u další série, kde já se vyjádřím k vašim komentářům. Je to kvůli tomu, že mnohdy jsou vaše komentáře velice inteligentní a jsou schopné změnit i můj názor. Zároveň vaše komentáře někdy naznačují to, že jsem se nevyjádřil dostatečně čistě a tak je dobré něco dovysvětlit touhletou odpovědí. Takže řekl bych, že by bylo nejlepší probat si tady komentáře z naprosto retardovaný vláďovo skurvený losy. Takže jdeme na to. Vybereme nějaký náhodný komentář. Třeba od tady od pana Vládě Videos. No nazdar, Martinem. A víš, že na tebe jsem čekal už od chvíle, co jsem vydal to video? No jo, když steak nemůže, rota rád pomůže. E, tohle asi naznačuje to, že on si myslel, že já jsem pomáhal steakovi, což vážně nebyla pravda. Já jsem urážel vládiu to je rozdíl. Steak je vinej ze spoustě věcí, jako třeba, že natáčí sračky a že natáčel ty losy. To je absolutní pravda. To, o co mi šlo, bylo, že Láďa na sebe nakreslil terč tím způsobem, že se pustil do stejka na to, že když dělá sračky, když podle mnoha standardů on dělá sračky taky. A jsem si řekl, normálně bych neútočil, ale je to, on řekl, je OK útočit, protože zautočil sám. Z toho důvodu jsem to video udělal. Steak je sice v pohodě tak nějak to, ale jako... Ne, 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 na tvoje videa se nekoukám steaků. Sorry, ale fakt jako ne, ne, nezládám to psychicky. OK. Děkuji za názor. Jen mě mrzí, že se s takovou chutí pustil do pranků a prankolů. to tě mrzí, když jsme se naposledy, když jsme se viděli v Katovicích, tak jsem řekl, ty vole rakovina internetu. Jako, to je snad jasný, že já nesnáším pranky a prankoly. Že každý, kdo má mozek, nesnáší pranky a ale to není nějaká výjimečnost, pro boha. Jsou to tahouní zábavy na celém světě. Ne zubovažovaný za rakovinu internetu normálními tvůrci, ale dobře. Uh, třeba Roman Edwood, okay, Vltava asi, Ownage Pranks, lidi to pobaví a já jsem rád, že můžu lidi bavit reakcí ostatních. Vlastně je to úplně to samý, co ty. Uh, ne, není to to samý. já, já... Ano. Ve způsobu mého vyjadřování, jako kdybych třeba odpověděl, že tvoje, tvoje video bylo to, koukněte, steak stojí v kolena v sračkách, zatímco ty stojíš po kolena v sračkách, tak něco takového, takového přirovnání může někoho pobavit. Neříkám, že je nějaký extrémně zábavný, ale říkám, může někoho pobavit. Hlavní myšlenka ale je vždycky argumentace v tom videu. Reakce jsou jenom takový bonus. Nesnažím se lidi bavit, snažím se argumentovat, snažím se předávat nějakou myšlenku. Takže nejsem, nejsem bavič přímo, ale dobře. No v nějakých kanálech možná. Reakcí ostatních je to, je to jako pro tebe hejtování. Opět. Pleteš si hejtování s reakcem a kritikou. Důležitý rozdíl. Já jsem internetový kritik, ne hejter. Tak jsem rád, že jsme si mohli navzájem posloužit a ty not točil reakci na nějakou situaci, na kterou, netrpě, na kterou netrpělivě každý den čekáš. Není pravda. Chtěl jsem udělat video o heslech. To, že si udělal tohleto video, mi akorát skočilo do toho, do programu. A zároveň ještě mám teďka, teďka jsem točil video o falečných účtech na internetu. Jak můžeš vidět, já mám spoustu témat, o kterých můžu mluvit. To je jenom vy, že musíte dělat takovýhle hovadiny, mi do toho skáčete, kurva. Ale to, protože tady o to jde, já se rád naseru nad něčím. A prostě jsou videa, mě, jsou témata, které mě serou obecně a o těch hlavně chci mluvit, ale potom je téma, který mě tam najednou z ničeho nic kurva skočí a v tu chvíli se naseru a v tu chvíli to začne prostě. A to je, to je právě to, co se stalo u tvého videa, protože jsem si říkal, ty vole, on se označil jako cíl, to je nádherný, já rád reju do lidí, super. Dobře, a, takže vidíš, jo, tady, tady prostě si jenom, jenom si se označil jako cíl, to je celý. A bla, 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 takže nečekám, ale objevuje se to. Kde bys byl bez těch petardiáků, co odjebali autobus nebo jichy, který vysvětloval smysl života? No, měl bych zhruba vo, já nevím, 15 000 odběratelů méně, no? Jako, jo, bylo by, bylo by to drsný to v zemi 170 000 odběratelů, no? Jako, je pravda, že já bych sakra byl, ty vole, kde já bych byl. Kolik se to dává dohromady Asi milion zhlédnutí? Wow, to je vole. Je, že bych abych byl úplně v prdeli, to, kdyby se takové věci neděli, Fakt, že jo. A, a, da, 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 da. a nevysvětloval smysl života. On vysvětloval, že tam, tam bych v nemohl oteargumentovat. Tam slovo to, že on říkal chyby ve vesmírných věcech, kterým jsem v tu chvíli rozuměl aspoň víc. E, mezi námi je rozdíl, ty čekáš na skandál, já nemusím čekat na nic. A okay, tady se mílíš? E, mezi námi je rozdíl, že ty vytváří skandály. E, tímhle tím videem si vytvořil skandál. Nemusí člověk čekat na skandál, když ho vytvoří sám. Zároveň pranky jsou, že prostě člověk jde a nastírá nějakým způsobem lidi, což mě teda fascinuje, že, že já jsem si všímal, že ty děláš vlastně většinu tvých prank callů, což to jako prank není prank call, není prank call ani svojí definicí, protože prank call by měl být určený na lidi, kteří jsou neznámí, tady to není rozdíl právě tam, tam je ten element toho, což teda je mnohem horší jo, ale jakože prank call nebo prank konverzace je v, je v tom ten kól tam nehraje roli, u toho, u toho prank normálně má ta anonymita toho kolu hrát kurva tu roli, ale to je, to je úplný detail, to zase nebudu řešit. Uh, jde o to, že u tohohle toho vytváříš drama umělé, prostě. Takže jako čekáš na skandal, vytvoříš skandál. ano, pravda, na 10 minut vytvoříš skandal, ale to je o čem ty videa jsou, vytváření skandálu a získávání reakcí z nich. Sp ty vole, já nečekám na skandál, bohužel se děje až moc věcí na to, abych já musel čekat na skandály, ale, nebo věci, co mě nasírá, jak jsem zmiňoval o těch videích předtím, jo? Ale dobrý, jdeme dál, jdeme dál, jdeme na další komentář, teda tady Píta TV, což je člověk, který spíš čeká na skandály, když se tak vezme, ačkoliv taky může kritizovat spoustu věcí, že se hovadiny dějou furt. Ale ale nemá to pro tu argumentaci, má to, má to pro tu zábavu. On, on to dělá pro tu zábavu. On hejtuje pro tu zábavu, což není špatný, jenom říkám, že to není to, co dělám já, nebo občas, ale jsou škodliví. Prenky jsou sračky, prenkoli jsou sračky, ale jsou to sračky, které člověka ani nestojí. A ok, automaty jsou taky nuda, ale jsou problém. Hazard je hazard, radši bych nechal své dítě buzerovat lidi po telefonu, než stírat losy. A tady se totálně rozcházím s tím letím. Protože, což dneska jsem diskutoval s Bendrem a je to, jde o to, že pranky jsou škodlivý. Pokud to děláte cizím lidem, tak prostě kurvíte jim den, minimálně jim kurvíte den, může to víc k někomu, jako... Takhle, stačí si sakra do prdele vygooglit, jaký byly důsledky pranků. Máte sebevraždy, máte prostě, uh, máte nehody, máte zatčení, máte prostě, tam je spoustu věcí, kdy se pranky jako šly fakt těžce do prdele někam. A je to velký průser. Hazard je problém. Je absolutní problém. Bez jakýkoliv diskuze, ale pokud budeme mluvit o tom, že to je v nějakým krytí parchantů, tak to není pravda už jen kvůli tomu, že nakupování losů je nelegální do 18 let. Prostě nemá, nemáte si koupit los. Samozřejmě, že vám je prodaj. To jako se nehádám. A co se stane? Koupím si los, prohraju svoje kapesní a řeknu si, ty vole, já si bych to měl pokračovat. Ne, ve většině případů se stane, no píči, ok, to se teďka jsem promrdal svoje kapesní, no. Ty vole, tak to udělám příští měsíc zase. Samozřejmě, že ne. Nebo je koko ten člověk. V dospělosti to problém je, protože tam se dá nakupovat prostě do, do aleluja, protože si můžete pučit prachy a tak, ale během dětství, myslím si, že to je akorát lekce toho. to můžeme, když, když, někdo, když udělá, když udělá parchant, prank call, že objedná někde pizzu nebo já nevím, takovouhle píčovinu prostě a směje se tomu a má z toho radost, tak nikdy nepocítí důsledek té akce. Na rozdíl od toho losu, kdy prohraje ty prachy. Takže, z toho není, takže ten důsledek není takovej. Jako. Samozřejmě hazard je problém, ale říkám, jestli, je to, ar jestli to je argument, zachraňte děti, tak je spíš zachraňte dospělí. Ta argumentace funguje mnohem líp, pokud se na to bude koukat dospělý, než pokud se na to bude koukat dítě. To je to, co říkám. Z toho hlediska můžeme i alkohol to. D -d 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 -d. Gramatická chyba. Měl jsem, měl jsem to. Měl jsem vláděhovi s měkým i napsaný. Některý lidi si mysleli, že to je vtip. Ne, já jsem na gramatiku fakt takhle špatný. opravil jsem to. Jste skvělý, že jste mě opravili. Díky. A to je to. Že by další YouTube válka, já teda doufám, že ne. Protože na tom bude benefitovat jiný lidi a tohle to seru. A přijde mi, že trochu nerozumíš, jak je škodlivý hazard. To je přesně tenhle ten, ten, ten že, a, že lidi si neuvědomují, že ten argument funguje rozhodně škodlivý, je hazard, jenom prostě ne na této tý úrovni. Ne, není to ta propagace toho. Myslím si, že když, když člověk prostě se na ten los, což my uchodem máme asi dva měsíce na stole, jo, takže to vůbec nemá s tímhle no tím nic společného. Když člověk se třet na ten los, tak uh, prostě uh, já prohraju, že jo. A když se třúdám na ten los, tak prohraju. Takže jako tam není nějakej, uh, nějaká ta. Chápu, že nemusíš vládu. Jako to, jo, to je další věc, co? Jako co se týče vládě, já proti němu nic nemám jako dělá, dělá, absolutní cancer. Jako já si myslím, že pranky jsou totální píčovina, nemělo by to vůbec existovat, ale proti vládě opravdu nic nemám, takže až jako, až se s ním příště uvidím, já prostě nebudu vrážet díku dozad nebo něco takového, protože jak jsem zmiňoval už předtím, když jsem ho viděl, jako tak jsem mu řekl, že pranky jsou, pranky jsou absolutní rakovina, že to není, že by neznal moji pozici zrovna, jako. To je, jenom to je to je to, to jako když jsem viděl Jirku Krále, tak jsem mu řekl, že si myslím, že ten jeho komiks je docela blbost, ale jako není, není nějaký ten. Uh, my nejsme rodina, a jo, tohle je, lidi jsou strašně šokovaní z toho, že my nejsme rodina. Je, je, to bohužel tak, je to, je to bohužel skutečně tak, nejsme rodina. Sněžní vločky, já sněhová koule nebo tak. Uh, ale je to, to No, takže já jsem se tady vyjádřil k těmhle těm věcem, což bylo hlavně problém hazardu. A problém hazardu skutečně existuje. Měl jsem tady krásný komentář, který v tuhle chvíli nemůžu najít, který říkal, že uh, mi tady řekla, v 18. propadla do určitý mír hazardu, dluhy a tak. Což, jak říkám, tohle je tohle velice dobrý argument proti hazardu. A je to argument, který funguje na, na dospělého, a ne, ne na dítě. Protože jako dítě je docela těžký propadnout hazardu, pokud to nejsou CSGO bedny. Aspoň mám takový pocit a tady máme další věc, jo? jakože co se týče losů, rozhodně, rozhodně kdyby to děcka kupovali, tak je to do určitý míry škodlivý, kdyby to utráceli každý kapesný a tak. Ale myslím si, že utrácet každý kapesný za nože, nebo za šanci na nůž CSGO je v tomhle ohledu mnohem škodlivější, takže do jaký míry můžeme hovořit o tom, co, co bychom pak takhle měli kritizovat. Jestli je to unboxování nožů, je, je ve své podstatě stejný hazard. A na tohle to se můžete zeptat Bendra, který moc dobře ví, kolik se za tyhle ty věci dá utratit. Takže to byla moje reakce na vaše komentáře. Doufám, že budete dál komentovat, protože si vážím vašich komentářů a snažím se číst minimálně aspoň první 2 tři dny, co napíšete. Později, bohužel, je to trochu problém. Takže děkuji, že jste tohle viděli, samozřejmě doufám, že jste si všichni vědomí, že já si nemyslím, že moje videa jsou nějaký, nějaká úžasnost, jak jsem říkal, je to jenom o tom, že všichni stojíme po kolena ve sračkách, otázka, otázka je, jestli bychom si právě měli tímhle tím způsobem na sebe ukazovat a říkat, aha, ty stojíš po kolena ve sračkách, když všichni stojíme po kolena ve sračkách na YouTube. Takže zatím se mějte a čau.